seznamoval poslance se situací po už ukončení tendru na nového provozovatele mýtného. Můžete tedy říct, jaké jsou ty termíny, kdyby on měl tu práci převzít od Kapše? Tak podle toho, jak byla nastavena smlouva, která byla předmětem zadávacího řízení, tak ten vítězný uchazeč má 14 měsíců na implementaci svého řešení. První v úvahu připadající termín je podle těch 14 měsíců je 1. prosinec letošního roku. To znamená, všechny práce dnes směřují tam, aby mýtný systém v rozsahu stávající spoplatněné sítě byl od 1. prosince tohoto roku provozován vítězným uchazečem společností Czech Fuel a SkyToll.